Co? Přihořívám. Hele, nestraš, nemám to rád. No tak co blbneš, kde jsi? Hoří! Co tam děláš, ty ruce spadnou? Já si tu přemýšlím. Co víš, že ta střecha si dělá, ha? Miluju vejšky, miluju vejšky! Ona se to s tebou utrhne, prosím tě, nech toho. Jestli to ještě dovedu být mlsná. Udělej tohle. Proč? Udělej to. No? Co vidíš? Nic. Musíš si úplně zamknout oči. Na mou duši. Ty, když se směješ, tak pláčeš. A co děláš, když pláčeš? To nepláču. To by se dalo zapsat v notách, jak si dejchám. Ty osminky, ty půlky a ty pauzy. Nechceme. Jako bychom to nevěděli. Tak se přestaneme trápit, ne? Kočko, nemůžu bez tebe být. To je to, co vždycky nakonec zjistím. Ale vyhlídku nemám žádnou. Pořád se se mnou potloukáš po širém světě. A navěš tě ne a ne vynést. Chvíli tě vidím, chvíli nevidím. Jednou tě hledám, pak tě zas nehledám. Dneska jsem tady, zítra budu pryč. Schovej mě chvíli u sebe a mlč. Yeah.